Thank you.
nějaký větší význam, co se týče kostela. Má to spíš ještě mnohem hlubší význam, který si každý interpretuje se sám nalézt. Tohle sonáta má tři části, a my to spíš dárky o té nové kromě. Thank you.
jednou do vodce. Vodce, no. R od voci. R od voci. Jo, tak voza. Znáš to? Už to vyhrál tu.